Čau, ahoj, tady Challenge Days. Jako první výzvu jsme si pro vás s Kaličem připravili závody. Dneska je krásný den. Nacházíme se v Modřicích na motokárách, závodíme tady už dobrý 2 hodinky a je tady naprosto krásně. Povrch je velice zajímavý. Mělo nám pršet na finálovou jízdu, naštěstí se na to pan Bůh vykašlal, takže jsme jeli na suchu, auta drželi, jezdilo se úplně nádherně. Ale bylo to super, byla jsem ráda, že pak začalo trošku poprchat a myslím, že ruky neucítím ještě týden, ale bylo to skvělý. Tak bylo to určitě perfektní, neskutečný adrenalin po celou jízdu. Výsledek byl, vlastně byl jsem druhý, ale od konce, ale nevadí. Je to hlavně úplně super aktivita a děkuji Newtonu za tohle tu příležitost. Vítám vás na druhém dní Challenge Days. Jak vidíte, dnes se hrál paintball. Já myslím, že to je naprosto skvělá příležitost. Mohli jsme si vyřídit osobní účty s některými spolužáky, na co jsme čekali třeba už rok. No, dneska jsme se tady stříleli tak nějak navzájem, trochu jsme upouštěli páru na paintballu hezky v lese, takže všichni máme nějaké modřiny, barvičky trošku na tričkách navíc, ale bylo to fajn, moc se mi to líbilo a určitě doufám, že to příští rok zopakneme. Já si myslím, že když jsme hráli vlastně každý tým, jakoby 2 týmy proti sobě a snažili jsme se prostě do sebe pálit, tak to byla sranda. Chtělo by to teda víc lidí, aby se prostříhali ty týmy. Už to bylo fakt náročný po těch 2 hodinách, ale jako neměnil bych nic, fakt jako super. Ahoj, vítám vás z posledního dne Challenge Days. Dneska je to na lanech a já si jdu pro rozhovor. Jo, jde to docela dobře. Taková jako stabilitka, nevím, jestli mě slyšíte přes štěrchání karabin. Karabiny musí být zaplý křížem. Co bych vám tak zajímavého řekla, no. Je to všechno o práci nohou a rukou. Člověk se nesmí moc koukat dolů. Tak jo, jsme zdárně u konce a tady slečna Miroslava nám poskytne rozhovor. Tak je to náročný, ale jako zajímavá aktivita určitě. Kolik je tu dneska překážek? Je, tak to bych taky rád věděl, protože teď jsem asi u 30. a nevím, kde to má konec. Takže doufám, že tam ještě dneska dojdeme všichni a celý a zdraví. Výborný. A jak se ti celkově líbily Challenge Days? Super, motokáry byly super. Já jsem pak měla trochu bolavý záda, ale nevzdala jsem to a bojuju. Jdu dál. Tak s tímhle sjezdem jsou letošní Challenge Days definitivně u konce. Doufáme, že vás aktivity bavily, že to pro vás byla výzva. A zase příští rok?